Čus lidi, vítám vás u nového videa a toto video bude video z headballu s nečekaným hostem a ten nečekaný host rovná se Mimi. Čau. No, tak dali jsme si spolu první utkání. Ano, dámy a pánové, stála jsem si headball, abych mohla Matoušem hrát i jinou hru než Stumble Guys, Among Us, Roblox a taky Brawl Stars. Dobře. Tak, ale teďka dali jsme si první utkání, kde nebudu já, jakožto zkušený hráč, používat schopnosti, ale teď už začnu. No vidíš, už je taky používáš. Já taky ne, neboj. Uhni. No, teď to tam tře. Hej, ne, dobr. Dělej, tři se tam. Ajajaj. Sakra, prohrávám. Už jsme proti sobě hráli jedno utkání, to bylo to... Co mám za tady? Nic, jenom ten křížek, protože... Co děláš? OK. Kávu se Tak to ne, kolik jsi mi tam nasázela gólů, bum. Už to začíná. Ajajaj! Uvnitř ti bylo. Uvnitř! Co je cílo? OK, můžeš. Co je ty cihlo? Cihlo! Já říkám cihlo, já ti taky říkám cucáku. Cucáku? A teď to začíná. Proč jsi mě omráčila? Super lidi.
ještě tě nechám. Tak jo, my jedeme dále. Co děláš, Mimi, teď? Vybírám se ještě rozíky. Mhm. Normálně stírám losy. Setři Mavikovu prdel a vyhraj. Setři Mavikovu prdel a vyhraj jeho posran, jeho posrané kahoty. Ach jo. Jo. Dostáváš energy drink. Tak pojď už hrát. Dostala jsem Red Bulla. Red Bull vám dává křídla. Pic. Jedeme dál. Wow. Cože? Tam ti vyhrát, dělej. No já tak dělej. Tak jo, tak dáme poslední hru, co ty na to? Předposlední. OK, předposlední, tak jo. Že se budeme nechávat, jasný? Hele, tam je kup 2021. Rok. Vždyť jsem tvrďák, říkala si, že mám být tvrďák. Ale
poslední video. Nebo na konci. To je předposlední. Ajajaj, no tak jo lidi, zase jsem prohrál! A zase mi běží reklama, sakra! No tak jo lidi, já si odeberu ty diamanty a truhlu a my se s vámi rozloučíme. Tak jo lidi, já si ještě odeberu ty diamanty teda. Tak jo, tak my se s vámi loučíme. A u dalšího videa, čau! Čau, nezapomeňte dát like, odběr, komentáře pište. Odebírejte člověka na Instagramu a na Discordu. A určitě podporujte i youtubera I am scared. Neboli Lukáš. Vrátil se na YouTube, takže ho určitě podpořte. Jeho snem je získat 250 odběratelů. A čau.